Dobrý večer, vítejte u Comedy Clubu, pořadu, který by vás měl pobavit, občerstvit, ale třeba i poučit, protože všechny stand-upy jsou ze života a pokud se nějakým způsobem poučíte, můžete být sami pro sebe prospěšnější, anebo i třeba pro celou naší společnost, ať už je jakákoliv. A teď už mi dovolte, abych zavolal prvního dnešního vystupujícího a tím je Lukáš Pavlásek. To jsem nečekal, to jsem... Dobrý večer, musím říct, já mám doma jako televizi a občas tak na ní koukám, jo, a tak jsem na to koukal a říkal jsem si, tam jako dávají spoustu jako různých programů a já jsem si říkal, že by ty programy tak potřebuje trošku jako nějak jako přeměnit, tak jako víc přiblížit divákovi, jo. Tak jsem nad tím přemýšlel, napadlo mě, že kdybych si jako založil svou televizi, tak jsem si vymyslel, jak by měl vlastně vypadat takový jako ukázkový televizní program. Jo, já kdybych měl tu televizi, tak bych jsem prostě začal v té své televizi hned tím jako ranním studiem, víte, co myslím, to ranní studio, ten pořad, kde prostě ráno, to se vysílá v 5 hodin ráno prostě a v 5 hodin ráno tam jsou perfektně usměvaví moderátoři, jo, s bezvadnou náladou v 5 hodin ráno, jo, v 5 hodin ráno v ohromný studio, kde prostě v 5 hodin ráno se v jednom rohu vaří svíčková, jo, ve druhém rohu se pletou košíky prostě, jo, ve třetím rohu sedí zpěvačka, která